Vidíš, já zuby, když dušičku nezdářilo se mi, ale hej, já si nic, víš, že jsem několika zníval. Wow, to bylo dobře. A působit maky na zemi, nechápu. Kamerán už dal. Jo, zmenším můžu. Kamerán už otočit. Kondos. Vy tu budete vidět, že tady je něco jiného. Vždycky to je jiné. To nikdy nemělo být. Kámo, já nemůžu to najít, jo, nic to je. Nemůžu najít to, jak se dá utočit s tou myší. Kámo, je ta myš mu normálně. A já si nic se moc špatně. Já budu patrně. No, tohle ne. No, taky ne. A zde to máme. A kdy to je zase to? Že by tam měl utočit. Jde matem. Jo, aha. Tady jo. Cože? Co? Že doufám. Kamarádi, co? Yes, už to funguje. Tak má vejít. A ty kde si sníš a mějš, jo? Mě to nemůže vidět. Víte, že to měl nikdo, to je prvý mod. A ne, to či bude help, ne? No nebo Steve. No, já jsem Steve. Máte i mod, kde máte i tady to. To. Mě to ukrylo tak, že jste zabrali pak modu. No, spíš moby. A tady jsou i. Může být menší, jo. No, tady ten, jo. No, ten mutant. A je teď, co můžete být. Jo, ví. Myslím, že se tady děje. Ano, je tady. Žák, já sedím na ovečce. Jo, bum, bum. Bum. Ano, už tu bění svítí, tak je to to, že to je i mod. Ano, vždycky to tu hojde, že? Co je stejný, tak to nutuji. Chci vidět, co jsou ty osy, já jenom tady zavřu. Spíš já tady zatáhnu, protože už je to pěkná dítě. Tak, možná už to asi moc si... Ok, já jenom musím znát to. Když vidíte, že oni mají dvě AMO. Vidíte, a nemají. Moje můžou být ty NPCčka i jevnitř. To jsou NPCčka. Musím to zmínit, má už budu aj. Takže... to máme, kde to máme? Já... jo, tady se to hodí. Já tam jdu. BUM! A je co se děje? Honě. Takže toto zumírává už 8krát. Pusáky, já to nechci, aby zuby ty písička, já jestli se oni neozvojí. Jo, a pokud se tady pusím na výzkumu tohle, tak je to z toho důvodu. Bože, se na všem objevá, až už nečeká, to musím zrušit ten svůj čeká, hej. Nikdy se na to podívám, nikdy ne, ale a už to určitě to video, tak to. Papušo. Jo, tady.
Tohle je to zajímavé, co to je, jo. Iba to jako hád, a ještě jdu taková pěkná přichát, kdy to jako ten hád zeho. Mně to připadá, jako kdyby jsem měl natačit jinou hru. Mně to také i při... Na něco, abyste schoval s... Ještě druhá, ne? Na něco, aby nikdo schoval si, že... Jo, můžeš tady nulu, bože, jestli mám na hejty. Už se už několika lidí nemínká, ale to mi těší. No, mody. Měli jsem mík. To jsem myslím, že neměl. No tak měl. Víte, že tady můžete mít. Creeper, jo. To je ten. Už je úplně jiný. Víte, že ty mají... Jo, a to je zase. A což je teďka je uvidíte. Teďka je vidíte, no, to je ten disco. Disco ten, co byl Go Art Simulator. Takový ten myšák. Ok, to je něco dalšího. Tady to nejste mutet, 97, ale hej. Nic se někdo vážit, ale ten hej už je jejich mod. Volám se, já vás to nechám. To je zomík s tím animalem. Což bude krasance. Všechny vždy skrýpane ten mozek. Aaaa, co to je? Co to je? Co to bylo? Viděli jste to? Já jsem to asi vyvěděl, tak asi to si dá tady něco. Ale, Hellbind. Bum. Zubil jsem Hellbinda. Ne, bylo to nějaký člověk, který jsem měl Hellbind, když je hej. Skrt. Je to ten nápis, jo, do toho, ale já to vím tak. Jo, teď jsou ty maky. Teď to vidíš, když jdete do toho maky, tak... To je taky jeden mod, ale já nevím jaký. Něco o Senhoře, takže to znamená, že tyhle je to spolu. A taky už, jo. Tak, bum. Jak u diskoho pinku, nebo, bum. Když už zakupu, nebo, ne? O, tak to jsem nestih. To jsem nestih. Kamala, oni tady těch věcí. Víte? A to jsou ty háči. Oni vždycky k vám dostanou. Vždycky. Noci. Do hladu. I si čas. Oni si vždycky tady spam na to lidi. Něco, já si budu všepat. OK, tady bude nechávě tu. Tak když jsem doufal zničil. Co to je? No ty jam. A se dělá, se dělá, kde to je? Kdo to je by já teďka? Už jdu. Máj moment, já už jdu. Viděli jsi taky? Nějaký ty... já nevím, co to bylo, ale já to asi nějak ukončím. Tomorrow be